Dnes si ukážeme, jak z Blenderu vyexportovat soubor, který pak následně můžeme nahrát do Unity. Tady mám nějaký základní model stolu a k němu mám tady přiřazenou texturu. Model obsahuje rozložení UV mapy, aby ta textura fungovala. Dáme exportovat do Autodesku FBX. Nazveme si to jak chceme a vyexportujeme. Tady je warning o armaturách, to vidět nepotřebujeme. Takže máme vyexportovaný soubor a můžeme jít do Unity. Mám tady nově vytvořený projekt v Unity, ve kterém jsou naimportované všechny balíky, takže tam rozhodně nic nechybí, ale to je teďka v podstatě jedno. Import, assets, import new asset a tady si vyberu z Blenderu vyexportovaný soubor a dám import nečekaně. Tady si můžu rozkliknout a stůl si přidat do Unity. Vidím, že nic nevidím, takže se ho trochu zvětšíme. Tak, to je mohlo stačit. Si to podívám z druhé strany, jo, jsou tady ty šuplíky. Tak, další věc je, potřebujeme na něj dát texturu. Jelikož Autodesk neobsahuje textury, nebo aspoň se mi tam nepodařilo dát, tak ji musíme také naimportovat. Texturu mám uložené ve stejné složce jako tento soubor, který jsem importoval, a zase dám import new asset. Tady to je ta textura, kterou potřebujeme. Import, a pokud máme rovnou zakliklý stůl, tak se to naimportuje na něj. Pokud bychom stůl zakliklý neměli, když teďka smažu, tak nám zmizí. A kdybychom ho neměli zakliklý, tak dáme import asset, zase texturu, importnem. Nic. Ještě jednou. Jo, tak je to tak geniálně vymyšlený, že se to přepíše automaticky na ten stůl. Předtím mi to nefungovalo, ale teď to funguje zázračně. No, to fakt teda nevím, čím to je. Jinak, kdyby jste to tam neměli, tak si najdete texturu toho stolu, jo, tady kliknete a dáte select a tady si vyberete v seznamu, tady se vám zobrazí, a to poklepete a dá se vám to na ten stůl. Takže import je zcela jednoduchý a jak si můžete všimnout, tak ten model vypadá opravdu úplně stejně jako v tom Blenderu. Tak, to je pro dnešek všechno a když jste měli nějaký dotaz, tak pište do komentářů.